Brácho, tenhle song je první na mém kanále a úplně můj první, který jsem kdy dělal. Nezapomeň dát like a sdílej toto video, snad budu moc být rapér. Když vás vaše máma porodila, řekl si, co jsem to kurva udělala. Chováte se, jako by bylo všechno vaše, nechutná vám ani babičina kaše. Nevíte, kolik si můžete dovolit pašek, z vedlejší třídy je lepší i vašek. Neumíte kopit ani na první prášek, na nebi není vidět ani mráček. Připadám se jak vláček, děláte ze sebe frajera, nemáte ani na učitele majera. Doma potají koukáte na šmouly, my si vždy říkáme, kurva, co je to za mouly. Když vám rodiče koupí novej iPhone, venku frajeříte, jsem bohatý. Hi-ho. Píšte, jak už byste nejraději prceli, ale pak zjistíme, že holky by z vás jen grceli. To je ta dnešní doba, nezapomeňte v Minecraftu zabít dalšího moba. Počkat, ty nevíš, co je to Minecraft? A že hraješ Fortnite? Tak to si asi vylezl spod kamene, ne? Jinak nezapomeň dát like, odběr, zvoneček, koment a nezapomeň sdílet. Do komentu napište, jaký jste ročník a pokud jste ročník 2000 až 2006, tak máte ode mě like. A čus u dalšího videa!